Vy jste samozřejmě několikrát zmínila, a týká se to i mé kamery, že si vážíte spolupráce s římskokatolickou farností v Prachaticích. To je jen kousek od sester Bojomajek, s kterými se vlastně i vy dnes loučíte. Takže několik slov ke spolupráci se sestrami Boromejkami. Ano, já jsem nesmírně ráda za skutečnost, že právě se sestrou Alenou jsme přišli na společný projekt, kdy vždy slavnostní vernisáží přímo v klášteře zahajujeme dny duchovní hudby. Dříve jsme dny duchovní hudby zahajovali buď v zimní zahradě, anebo v jiných prostorách, ale prostě se sestrou Alenou jsme si povídali a společně jsme přišli na to, že proč nevyužít klášterní prostor, nádherné prostory, kde je teď instalovaná galerie obrazů, které vznikly na výtvarných workshopech Salve a které jsou právě tématem zaměřeny na svatého Jana Neumanna, tak v těchto prostorách realizujeme slavnostní vernisáže. Ale za co jsem velmi ráda, že těmto obrazům, které vystavujeme teď a jsou zapůjčené právě v galerii kláštera, tak těmto obrazům bylo požehnáno přímo v Římě na mši svaté a za tento projekt jsem dostala děkovný dopis přímo ze svatého stolce a toho si opravdu nesmírně vážím a to si ponesu celý svůj život. 3. května rok 2021 v zimní zahradě vernisáž, té se zúčastnila také sestra Alena a já jsem si ji pozval před kameru, ale z jiného důvodu. Protože ona nás opouští Prachatice, vydává se na jiné místo a moje logická první otázka, kolik let jste strávila v Prachaticích? V Prachaticích jsem byla 6,5 roku. Přišla jsem tady vlastně z pověření kongregace, abych se starala jednak nebo sloužila v komunitě sestrám a jednak, aby jsme dokončili rekonstrukci, která byla připravena rodného domu svatého Jana Nepomuka Neumanna. 6,5 roku v Prachaticích, předpokládám, anebo je to celkem logické, ta vaše práce, jestli je to vůbec práce, je to poslání těch 6,5 let z pohledu vašeho předcházejícího působiště. Byla to kratší doba nebo delší s tím, kde jste byla předtím? Byla to teda kratší doba, i když taky poměrně dost, 6,5 roku je dost dlouhá doba, ale já jsem předtím byla souvislou dobu asi 20 let v Praze pod Petřínem, a odtud jsem přišla vlastně do Prachatic, který jsem milovala, protože jsem už za totality pracovala na Šumavě v domově důchodců v Kusově, takže jsem se vracela prakticky do mého zamilovaného místa, kouta světa. Taky jsem tady v Prachaticích už znala pár lidí právě z té doby, kdy jsem sloužila na Šumavě v tom Kusově, takže jsem se i těšila na to shledání po letech. A byla jsem tady moc krásně přijata městem i farností a moc hezky se mě spolupracovalo a za to jsem moc vděčná. Na co nejvíce, a jste zase trošku něco naznačila, na co nejvíce budete v Prachaticích vzpomínat? Tak moc ráda jsem se zúčastňovala třeba těch akcí, které organizovala katechetka Lenka Hanžlová s dětma u nás v klášteře, nebo i jsme vyjížděli z vikariátní poutí rodin s dětmi do jiných farností, tak to byly vždycky krásné zážitky, nebo ráda jsem chodila na Třikrálovou sbírku s dětmi po Prachaticích, kdy jsme nosili starým lidem radost, jsme jim zpívali koledy. No a také budu určitě ráda vzpomínat samozřejmě na tu spolupráci, která tady s městem, s paní Dolejškovou, že nebyla jako samozřejmostí, ale byla moc krásná, že jsme mohli takhle na úzko spolupracovat, že jsme si vycházeli vstříc a ty krásné akce, které díky tomu vznikaly, přinášely radost lidem. Bude se vám stýskat? Myslím, že jo. Kam odcházíte? Jsem přeložena do Moravských Budějovic, tam je kongregace zřizuje dům svatého Antonína. Je to domov důchodců vlastně pro seniory, kde budu vykonávat duchovní péči a nějak se zapojovat do aktivizace těch klientů. Vaše kongregace v Prachaticích působí v domě
kde žil své mládí svatý Jan Nepomuk Neumann. Co pro vás osobně tento světec znamená? Musím říct, že je mě hodně blízký. Nejvíc se mě přiblížil, když jsme v roce 1989 v červnu tady v Prachaticích hráli divadlo o svatém Janu a jeho sestře Johance. To byl vlastně těsně před pádem komunistického režimu. A já jsem hrála právě tu Johanku. A tak to mě přirostl svatý Jan jako brácha k srdci. A myslím si, že ten náš vztah je čím dál hlubší a vřelejší. A mám ho moc ráda a vnímali jsme jeho pomoc, jeho blízkost, jako tady při té rekonstrukci i vlastně to, že třeba do našeho domu přicházejí děti, které se modlí za misie pravidelně, tak v tom vidíme taky jakoby jeho prst, že vlastně on jako misionář je tam zve do toho domu, že tam rádi přicházejí. Teda teď v době koronaviru to nejde, ale jinak doufám, že se to zase vrátí. Co vás inspirovalo k tomu, abyste se stala boromejkou, abyste vstoupila do tohoto řádu? Tak myslím si, že to byl rodinný duch, že jsem vnímala, když jsem jezdila na návštěvy k sestrám jako děvče, tu vřelost vztahu, to přijetí, ale zároveň i krásný vztah těch sester k těm svěřeným klientům. A to mě, myslím, hodně oslovilo, že kromě toho, že mě Pán Bůh teda zavolal, tak že i tohle bylo tak na těch vážkách. Já vám samozřejmě za všechny Prachatičáky a Prachatičany poděkuji za práci, kterou jste pro svoji kongregaci, ale také pro město Prachatice vykonala. Přeji vám samozřejmě v novém působišti jenom a jenom úspěch a ráda se do Prachatic vracíte. Děkuji. Děkuji, budu se ráda vracet a jsem šťastná za všechny ty akce, které mohly v domě probíhat a věřím, že moje nástupkyně sestra Vincenta v tom bude pokračovat a že lidé budou moct stále přicházet do rodného domu svatého Jana. Přeji všem hodně božího požehnání a budu se těšit zase někdy na viděnou. Naschledanou. V závěru našeho natáčení se sestrou Alenou prozradila, kdo je vlastně nástupkyní jejich v Prachaticích. Je to sestra Vincenta, takové pro mě trošku neobvyklé jméno. Jak jste byla pokřtěna tímto jménem? Já jsem pokřtěná Marie, ale sestra Vincenta, to jsem přijala, když jsem přijala hábit, který vlastně přísluší naší kongregaci, tak jsme si mohli i vybrat jméno. A já ještě jako čekatelka jsem četla životopis svatého Vincence z Pauli a tento světec mě zaujal svým životem, svojí práci u nemocných nebo spíš pro chudé děti, staré. A tak já jsem nějak, prostě jsem tak naladěna na to, abych mám takové srdce pro chudé, trpící, nemocné a tak se mi líbil ten jeho životopis a tak jsem poprosila o to jméno. Tak jsem dostala jméno po svatém Vincenci z Pauli a jsem šťastná za toto jméno. A když jsem křestní jménem Marie, ale za Vincentu jsem moc ráda. Takže mnozí lidi mě znají pod sestrou Vincentou, protože vystupuji jako sestra Vincenta Kořínková. Když jste se dozvěděla, nevím, před časem dalším kratším, že půjdete do Prachatic, jak to na vás zapůsobilo? Tak volala mi naše generální představená matka Ancila, že v Prachaticích bude končit službu sestra Alena a prosila mě, jestli by šla na její místo. Ale protože jsem byla v Moravských Budějovicích teprve 3 roky a měla jsem to místo moc ráda, to město, tu službu, tak mi to trošičku mrzelo, ale ona mi říkala, že mi dává čas na rozmyšlenou. Tak jsem po chvíli modlitby a tak uvažování a vzpomněla jsem si na slova jednoho kněze, který mi řekl, že když ta sestra řekne té své představené, že ne, že tam nepůjde z nějakého důvodu, tak se okrádá o ty milosti a ty přátel a ty krásné věci, které mu už tam Pán Bůh na tom novém místě připravil. Tak jsem si říkala, tak asi i v Prchaticích mě čeká něco pěkného, něco krásného, obohacujícího. A když je to potřeba, já to tak mám v sobě nastavené, že když si to představení přeju, tak jdu. Tak jsem mi říkala, že jdu a
tak už jsem teďka tady a tak už to beru ze vším všudy, že jsem tady a já věřím, že mě Pán Bůh pomůže a mnozí lidi a spolusestry. A tak jak poznávám, jsem tady teprve týden v Prachaticích a už jsem poznala několik lidí, jak ve městě, ve farnosti, v komunitě, tak věřím, že mi budou pomáhat, abych to tak zvládla. Ale určitě sestře Aleně se nemůžu vyrovnat, jsem jiná, ale tak snad pomocí všech to zvládnu. Vy jste teď zmínila sestru Alenu. Určitě za ten týden jste se s určitými věcmi seznámila. Na co chcete navázat, co se týká jejího poslání, její práce? Sestra Alena je sestra s velkým srdcem, takovou otevřenou, s otevřeným srdcem, má ráda lidi. Tak já bych chtěla tady v tomto pokračovat, aby i ta komunita byla komunita otevřená pro lidi, pro veřejnost, tak bych v tom chtěla pokračovat tady v tomto. Natáčíme 3. května, vy jste se také účastnila vernisáže v Zimní zahradě. Líbilo se vám tu? Určitě se mi tady líbilo. Sotva jsem přišla na městský úřad, tak jsem potkávala lidi, kteří mě nějak vítali, podávali mi ruce a vítali mě. Tak jsem byla tak překvapená takovou krásným přátelstvím a přijetím. My dnes natáčíme 3. května, ale já vím, že vy jste vlastně 1. května získala tu funkci v Prachaticích novou. A vím také, že jste dnes vlastně byla poprvé na městském úřadě. Poprvé jste v Prachatické kabelové televizi a Volarské. A co ještě dnes poprvé? Dneska jsem vlastně byla poprvé na městském úřadě. Poprvé jsem se setkala s panem starostou. Poprvé jsem se setkala s lidmi, kteří jsou tady z městského úřadu. Poprvé tady natáčím do kabelové televize. A dneska je teda 3., ale 1. jsem vlastně nastoupila do té funkce a 1. je vlastně svátek práce, ale kromě toho, že je svátek práce, tak je také svatého Josefa dělníka. Tak jsem si říkala, aha, tak mě čeká tady práce, protože nastupuji na svátek svatého Josefa dělníka. Ať se vám moc daří v Prachaticích, hodně úspěchů a samozřejmě božího požehnání vám přeji. Mějte se moc hezky. Děkuju moc krát, děkuju. Co říct si k dnešní vernisáži úplně na úvod? Jsem nesmírně ráda, že pokračujeme ve spolupráci s římskokatolickou farností, panem vikářem Petrem Plášilem a hlavně se řádovými sestrami Boromejského řádu, jak se sestrou Alenou, tak novou matkou představenou sestrou Vincentou. Vím, že oni si nedávno předávali svoje funkce a já jsem se dneska poprvé se sestrou Vincentou setkala pracovně, osobně a nesmírně si toho cením. Vzhledem k tomu, že jsme se zasmáli nad tím, že sestra Alena i já společně odcházíme, sestra Alena na jinou misi, já do starobního důchodu, tak jsme se tak jako zasmáli se sestrou Vincentou, že já jí potom pomyslně předám tu pochodeň a představím jí svou novou nástupkyni a doufám, že ta spolupráce s kolegyní, která nastupuje na mé místo, bude stejně tak krásná a které jsem se já osobně nesmírně vážila. Já vám teď položím takovou trošku osobní, ale šalamonskou otázku. Měla jste zde v kanceláři někdy dvě sestry Boromejky společně? Neměla. Ale když se tak vrátím myšlenkami zpátky, tak možná se to jednou stalo. A teď v tuto chvíli mám obě sestry, jak sestru Vincentu, tak sestru Alenu vedle sebe po své pravici. A tak jsem za to nesmírně ráda, protože pracovní setkání, přátelské setkání je vždycky pro mě nesmírně obohacující, zajímavé. A věřím, že ta nadcházející, jak už jsem řekla, spolupráce, bude také velmi dobrá. Vy jste v předcházející odpovědi naznačila, že vlastně již je vybrána vaše nástupkyně nebo nástupce, teď nevím, takže několik slov k tomuto. Ano, výběrové řízení proběhlo, pane Voldřichu, proběhlo minulou středu a výběrová komise vybrala paní inženýrku Martinu Klineckou, která by měla nastoupit od 1. července. Možná v závěru našeho společného natáčení prozradím, že my si uděláme
společně čas a uděláme velké natáčení, abyste se ohlédla za těmi mnoha lety, které jste zde strávila v různých funkcích. Teď momentálně několik slov těm letům na městě Prachatice. Pane Voldřichu, město Prachatice bylo mým pracovním domovem téměř 32 let. A já musím říct, že si těchto 32 let nesmírně vážím. Jak jste řekl, prošla jsem několika pracovními zařazeními. Začínala jsem sekretářskou prací a postupně potom přes referentské funkce v různých oborech. V jednu chvíli jsem dělala pohřebnictví, kulturu a cestovní ruch. A to bylo také pro mě hodně zajímavé, protože pohřebnictví je smutná práce z jednoho pohledu, ale z toho druhého pohledu jsem se spoustu věcí naučila a obohatila jsem svoje znalosti o rodech tady v Prachaticích, protože se tady zachovala právě přímo německá kartotéka, původní německá kartotéka místního hřbitova v Prachaticích, psaná Schwabachem. A tam se dozvíte o těch rodech, kolik dětí měli, jak se jmenovali, kde působili v Prachaticích, jaké měli povolání, zaměření, kde pracovali, u koho pracovali. Ta kartotéka byla velmi podrobná a musím říct, že probírat se v těch farních knihách, starých knihách, matričních, bylo z toho mého pohledu velmi zajímavé. Zatím děkuji a budu se těšit na naše společné natáčení koncem     června.